Extra host v karanténě bude velmi specifický. Já se ptám a celebrity doma odpovídají. Co děláš nejčastěji v karanténě? Všechno, co jsem dělala předtím. Uklizím, vařím, peru, starám se o svého muže, o svoji vnučku a mezi tím mám více času na svoje hobby, a to je malování a zahrada. Jak ti karanténa změnila život a jak ti ho ještě změní? Karanténa mi změnila život, že jsem omezena. Najednou máš pocit, že jsi nesvéprávná. Najednou máš pocit, kdyby jsi neměla ruce a nohy. Najednou vlastně nemůžeš plánovat žádnou budoucnost. Vůbec jaká budoucnost může být, když vlastně vláda ti dá nesmyslné zákony, které vlastně, když to nebudeš dodržovat, tak tě budou zavírat. Za komunistu si něco řekla, zavřeli tě za to. Dneska tě pokutují, že jo. Policajti místo, aby pomáhali a chránili, místo, aby domluvali lidem, prostě pokutují lidi. Za to, že vlastně paní vylezla s dítětem a dítě si dalo rohlík do pusinky, protože mělo hlad, tak na místě pokuta za to, že to dítě jedlo rohlík venku, že jo, a sundalo si roušku. Řekni mi, je to svobodný stát, demokratický stát? Nejsme demokratický stát. Jaký výjimečný stavy se dávají všude ve světě, ale my dáváme nouzový stav, který má být jenom v době války, že jo. My posloucháme jednoho člověka, náš prezident, naše vláda, naše ministři, to je jenom jeden člověka, správně ho pojmenujeme, to se jmenuje pan Babiš, jo, který nám přišel tady říkat, lidi nenakupujte, protože obchody budou plně. Ano, obchody budou plně, protože pane Babiš, všiml jste si, jak všechny obchody se s potravinama zvýšily o 20-30% to jídlo. Tomu se říká solidarita, ty vaše produkty, ty, které vlastně jsou plní sajrajtu, a vy ještě k tomuto zvýšíte. V Německu mám rodina, mimochodem mluvím to, co vlastně vidím a slyším. Moje rodina prostě koupí zeleninu za 1 euro. Symbolicky to udělali, že aby lidi, protože vědí, že nemají práce a nemají s čím platit jídlo a ani nájmy a nevědí, jak to bude, tak snížili ty ceny. My ne, my v Čechách jsme strašně solidární. My to zvýšíme o 20, 30 a 100%, až mi sluchátko z toho spadlo. Takže vlastně nic nebude jako předtím zlato, nic, protože lidi budou táčet z korunu a nebudou vědět vlastně, jestli to mají dát na nájem nebo na jídlo. A tohle to je práce naší super vlády, která já doporučuji, aby odstoupila. Myslím si, že toto video, Evinko, ti to tam nedáš. A možná já budu zavřena. Ale mě to vůbec nevadí. Jak to vypadá, když se nudíš? Upřímně řečeno, já jsem taková, že fakt strašně se nudím. Kamkoliv přijdu, já se nudím, všechny se baví. Já jsem docela nudná holka, nikdo to nepochopí. A nebyla by tam vtipná historka z natáčení? Člověče. Vůbec, že přijdu na to natáčení, to je vtip. Tak proč mám vyprávět ty vtipné historky? Mimochodem jsem si všimla, jak strašně šišlám poslední dobu. A jak se mi změnilo obličej, jo. Ale nemám žádné plastiky, přestože některé kikiny píšou o tom, že mám plastiky. Nemám plastiky a chci stárnout důstojně, víte? Ale měli se mi prostě licní kosti, rozumíš tomu? A nos mám prej větší. Asi budu Ježí baba. Jak vypadá tvůj aktuální jídelníček? A můj jídelníček, upřímně řečeno, já jim úplně všechno. Nesnáším diety, protože vlastně, když se dělá dieta, tak to znamená, že se omezuješ. Jo? Omezuješ se stejně jako v době karanténě. Takže já jim úplně všechno. Dokonce jako muslimka si dám vepřové maso. A jako muslim, kdyby mi řekl, že muslimka jí vepřové maso, hele, tak se podívej na sebe do zrcadla a řekni, já jsem lhář, že nikdy jsem neměl vepřové maso. 26 let, když budu žít jako já v Čechách, taky si dáš to prase. Chceš, nechceš. Teď nepotkávám prasata všude, tak proč bych si nedala vepřové maso? Miluju vepřovou panenku. Jo, to si udělám švestkovou mačku, karlovarský knedlík, ten umím výborně. No a jediná věc, co mi na tom vadí, že vždycky, když si koupím vepřovou panenku, tak se představím tu malou holčičku, jak prostě to kotlusta a jak prostě takhle chrochtá, že jo. Takže vepřová panenka doporučuji všem. Tady si mi baterka, moment. Ukaž lednici. No, ukázat lednici, no tak já nevím, jak se to dělá, ale zkusíme ukázat lednici rychle, protože vlastně mám malou baterku. Nekončí. Moment, otvírám. Takže, podívej se, já mám ten virus i v lednici. Otevřeš média, je tam prostě koronavirus. Otevřeš noviny, koronavirus. Otevřeš, jdeš do nemocnice, koronavirus. Otevřeš lednici, anife, je tam koronavirus. Prostě všude je koronavirus. Cvičíš? Tak ukaž. Upřímně řečeno, já necvičím, nesnáším cvičení. Prostě vypadám tak, jak vypadám, je mi 46 let a prostě
Já si myslím, že i kdybych cvičila, dělala 1150 dřepů, prostě ty dřepy mi nepomůžu na to, abych měla zadek jako dvacítka. Nejlepší cvičení pro mě je, když si vezmu hrabě, lopatu motiku a riju se jako prase balkánské v zahradě. Jo, to je moje cvičení. Nejoblíbenější vtip. Člověče, já musím ti říct, moc vtipy neumím vyprávět, ale já miluji ten vtip, jak ty tři žensky jsou v tom vlaku. A ta jedna stane a řekne, a dámy, teďka, když budeme cestovat tu dlouhou cestu, snad, aby jsme se seznámili. Já jsem Sofia Loren, světoznáma herečka, zpěvačka, občasně taky modelka, sedne si. A stane ta druhá, říká, a já jsem Brigitte Bardot, taky světoznáma herečka, zpěvačka, modelka, spisovatelka. A takhle si sedne a stane ta třetí a řekne, a já jsem Maria Janka z Drevenič, těž kurva, ale ne tak světoznáma. Takže toto je můj oblíbený vtip, mám ji více, ale nebudu ti říkat. Co uděláš jako první věc, když skončí karanténa? První věc, co udělám, je to, že vlastně půjdu k Ryšovi Hradkovi a dám si tam kafe. A vezmu s sebou moji vnučku, abych ji ukázala českou smetanku. Problém je v tom, nevím, jestli ta česká smetanka tam bude, protože vlastně díky panu Babišovi všichni jsme v P, že jo? Takže nevím, jestli budeme mít na to kafe vůbec, ale já tam půjdu a podpořím Ríšu Hrádka. Jo, já jsem ti chtěla taky ukázat, co dělám, jako co maluju. Mimochodem na zakázku, ale já se stydím jako za to, ale podívej se. Toto jsou moje obrazy, nejsou dokončení ještě. Jeden možná ukážu tady zaramovaný. Už jsem prodala koně, dokonce i vola. Takže vlastně toto já dělám. Děkujeme. Evinko, já končím, mějte se hezky a snad to video dostaneš. Lidi, držte se, nebuďte ovce, buďte vlci, jo? Nejsme ve válce, nejsme. Nemáme první linii, tak jak říká pán Polorajch a všechny ostatní, my jsme v první linii. Kde je ta první linie do háje? Maximálně mám linii venku na silnici. Takže, papa. Pa.